Dnešní výlet je výlet na horu Pločno. Pločno je jedno z nejpůsobivějších míst v Bosně a Hercegovině. Proto tento díl bude hlavně o panoramatech, které Pločno nabízí. Naši cestu na vrchol jsme začali u jezera Blidinie. Původně jsem se chtěl v jezeře vykoupat, což ale díky nedostatku vody se ukázalo jako zcela nereálné. Dno bylo bahnité a voda jenom po kotníky. Tak jsme se nevykoupali v Blidině jezeru a teď vyrážíme směr Pločno. Asi nejkrásnější výhledy v Bosně, co tady jsou. Jsme najedený, připravený a náš cíl je vidět západ slunce z Pločna. Tak mi držte palce. A nejenom mě, ale i ostatní. Stoupali jsme podél Jeliny Kosy směrem na osadu Gornje Bar, což je poslední osada před odbočkou na Pločno. Samozřejmě jsem dokumentoval naší cestu pomocí dronu. No, občas se prostě nezadaří. Dron naštěstí havaroval na nízkém, snadno dostupném stromě, takže šel dobře sundat. Měl jsem radost, že se mu vlastně nic moc nestalo. Odnesli to pouze 2 vrtulky a po jejich výměně dron zase krásně poletoval kolem nás. Stoupali jsme vzhůru pohořím Čtvrtnica. Bylo to dlouhé stoupání. Od jezera na Pločno je to zhruba 1000 výškových metrů a nekonečný počet zatáček. Okolní porost působí velmi surrealisticky. Ono totiž tato oblast v roce 2017 podlehla obrovskému lesnímu požáru a celý svah proto vypadá tak, jak vypadá. Stoupání je pro offroad auta poměrně snadnou záležitostí, ale pro motorku to určitě bude pěkný peklo. Je tu hodně pomalých zatáček a místy spousta kamení o velikosti pěstí. S přibývající výškou byly více a více vidět vzdálené okolní hory. A kopec Jeliniak, pyramidového profilu, tak to je naprosto jedinečný. Tak finišujeme výjezd na Pločno, ještě tam furt nejsme.
Nicméně nálada je velmi pozitivní. Panoráma ještě lepší. Tohle jsou přesně ty místa, kvůli kterým si člověk koupí ten offroad a vyrazí a jede a jede. Po krátké kochací pauze už nás čekala závěrečná hřebenovka k našemu cíli. Tady jsem si říkal, jak často člověk vlastně jede po cestě takového charakteru. To je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné. Je to nádherný, je to fakt úžasný. Tam to je neuvěřitelné, ten pohled, jak je to nasvítění sluníčkem. Ztrácí se to prostě v dálce. Je to kulervoucí. Jeli jsme nahoru Pločno, 2228 metrů nad mořem. Naprostá bomba. Tady je prostě vidět široko daleko, tak jako hodně daleko. Je tu teda dost kosa v říjnu, ale ono i ani v létě tady nejde, jako třeba, že by tady člověk přespal, protože to prostě fouká a fouká. Ale naprostá pecka. Tohle je kopec, který je známý tím, že spousta motorkářů ho prostě nedokáže dát, protože je to hodně kamenitý a zatáčky jsou peklo, takže ten motorkář, který to dá, je prostě dobrý motorkář. No a s offroadama už je to jako jednodušší. Na druhou stranu přesně, jsem se silnějšíma pneumatikama bych se jako fakt nevrhal, protože kamenů je spousta, hrozně velký, sypký, ale kdo to vydrží a vyjede. Já jsem jak v 7. nebi. Nevím, jestli to je slyšet, ale za mnou hučí diesel agregát. To trošku kazí místo, ale a když se člověk rozhlídne po okolí, jak prostě vidí proč. Naprostá bomba. Těsně před západem sluníčka jsme dojeli na západní stranu hory. Tady jsme zastavili a jen čuměli a čuměli. To přírodní divadlo, co se před námi odehrávalo, bylo naprosto úžasné. Ať vám tady ukazuju fotografie, tak ta realita vlastně nejde zaznamenat. To divadlo bylo naprosto dechberoucí. Jenže když stojíte nahoře na kopečku s otevřenou hubou, koukáte na západ slunce, tak se za chvíli prostě setmí. No a na Pločně není žádné dobré místo na přespání ve stanu. Buď jste plně vystaveni větru a dešti, anebo riskujete, že na vás spadne nějaké kamení. Takže jediná možnost je užít si cestu dolů za tmy v záři reflektorů.